Střediska Mezinárodního divadelního ústavu, paní Marta Smolíková. Já vás zdravím, děkuji za pozvání. To logo ITI jste viděli na tom úvodním slajdu, protože my jsme jedna z partnerských organizací této akce a za sebe můžu říct, že jsem velice ráda, protože vždycky jsem zdůrazňovala potřebu vlastně vytváření sítí, střešních organizací a vůbec spojování a síťování kulturních subjektů, ať už i jednotlivců nebo organizací. A taky jsem, myslím, na to upozorňovala, když jsem učila na DAMu řadu let a jsem ráda, že mezi těmi vystupujícími, pokud se nepletu, tak je asi 6 lidí, které jsem učila. Takže doufám, že to něco zanechalo. ITI, jak už tady bylo zmíněno, tak vlastně pochází z toho názvu International Theatre Institute. A to, co je zajímavé, je to poměrně stará organizace. Vznikla po válce v tom étosu, kdy vlastně se budovaly instituce a které měly zabránit opakování té válečné hrůzy, toho konfliktu, kdy vzniklo OSN, vznikla Charta lidských práv a začaly se vlastně vytvářet i mezinárodní sítě různých druhů organizací. Vzniklo UNESCO, které sdružuje vlastně jako pod OSN ty kulturní organizace a Praha, Česká republika, tehdy Československá republika, byla jedním z 15 zakládajících členů vlastně toho Mezinárodního divadelního institutu, který dodnes sleduje i ty cíle, které vlastně UNESCO dává: vzájemné porozumění, mír, ochrana, podpora rozmanitosti kulturních projevů, což je tedy projekt, který navazuje na tu úmluvu rozmanitosti kulturních projevů, která vznikla vlastně nedávno, když si to vezmeme v té historii, nezávisle na věku, genderu, vyznání nebo národnosti. ITI je vlastně v České republice, to středisko zastřešuje ty české divadelní performační organizace, ale působí taky vedle té národní úrovně na mezinárodní úrovni v oblasti školství, mezinárodní spolupráce, vzdělávání, mládeže. Ta působnost je velmi široká a dnes vlastně ty organizace jsou v 94 zemí světa. Jistě znáte Pražské kvadrienále, tam se ta spolupráce velice hodí, protože vlastně přes ty střediska mimo jiné taky je řada kontaktů. To poslání si můžete přečíst před několika, vlastně nedávno se znovu formulovalo, je stimulovat, vést dialog o klíčových tématech české divadelní kultury, formulovat, zastupovat její společné zájmy, být platformou pro sdílení a informace podstatných pro obor scénických umění. A dále je úkolem naplňovat aktivity vyplývající z programu Mezinárodní organizace dle charty ve znění roku 2017. Vidíte, že jako na to, že to je 72 let stará organizace, samozřejmě si prošla určitým historickým vývojem, ale je schopná vlastně revidovat ty své cíle a potřeby celkem jako pravidelně. Já jsem říkala, že to je vlastně střešní organizace. My se scházíme tak zhruba jednou za měsíc. To, co vlastně je tím cílem, tak to je především se informovat. Na ty naše schůzky chodí vlastně zástupci jednotlivých těch členských organizací, které se dají, tady je vidíte, jednak to jsou řada těch organizací, kteří budou mluvit po mně, mezi tím jsou školy, DAMu, JAMu, brněnská, pak to jsou i česká střediska vlastně mezinárodních organizací, která zastupují loutkáře, divadla pro mládež, scénografy, Mezinárodní federaci pro divadelní výzkum třeba a i společnost knihoven a muzeí divadelního umění. A řadu let také tam dochází individuální členové, mezi které tedy patřím já, protože já žádnou z organizací nereprezentuji. Takže v tom vlastně společenství se tak jako síťujeme, informujeme se navzájem o těch jednotlivých problémech a
myslím, že to je velice důležitá práce, protože já mám zkušenosti i s jinými obory, nejenom tedy s tím, co se týká divadla. A myslím, a jsem přesvědčená o tom, že to, jak se často říká, že divadelníci jsou schopni si vylobovat a jsou nejsilnější kulturní lobby, tak to právě souvisí s tím, že existuje to propojení a existuje platforma, kde si jsme schopni říci, co je zapotřebí. To těžiště té práce je, dneska se tomu říká kulturní advokacie, někdy se tomu říkalo právě to lobování, ta kulturní advokacie je takový jemnější termín, kdy pravidelně vlastně z těch témat se zabýváme kulturní politikou, strategií podpory umění, snažíme se i organizovat debaty, aby v tom bylo zařazeno a prosazováno to, co je zapotřebí. Každoročně se věnujeme státnímu rozpočtu a vlastně kontrolujeme a dohlížíme na to, aby tam bylo dostatek peněz, případně to, co slíbili. Nejen naposledy, to možná jste si vzpomněli na ten projekt Kultura volí, ale už po vícero volebních období jsme organizovali předvolební debaty, aby se ukázalo, co které strany jsou ochotny prosazovat, ale zároveň i jaké mají názory na kulturu, aby se potom lidé z kultury mohli opravdu zodpovědně a poučeně rozhodnout. A teď v neposlední řadě jsme hodně se angažovali i tedy v těch opatřeních souvisejících s krizí COVID. Ta spolupráce se nám podařila otevřít i mezioborově, tady s nově vzniklou platformou, která zastřešuje vlastně hudební produkce. A nutno dodat, že ne úplně jsme byli úspěšní, sice se podařilo získat 900 milionů na podporu vlastně kulturních organizací, které byly postiženy covidem. Bohužel to je vypsáno tak, že se nepřihlásilo ani o 10% rozpočtu, protože prostě se v tom ty organizace a ty subjekty vůbec nenajdou. Takže bohužel výsledkem toho je vlastně, že se ukázalo v té nahotě, že Ministerstvo kultury o velké části toho kulturního sektoru vůbec neví, jak funguje. A mezi tím jsou takové každoroční projekty, na kterých se podílíme, jako je Světový den divadla, kdy vždycky nějaká velká světová osobnost napíše poselství a to se čte ve všech divadlech. Podobně tomu je s Mezinárodním dnem tance. A jedna z těch úloh našich, nebo jako úkolů, kterými se zabýváme, tak to je také taková mezinárodní solidarita. Teď v neposlední řadě to bylo několik tedy vlastně ať už dopisů nebo aktivit, které směřovaly do Maďarska, kde si sledujeme situaci maďarských kolegů, na které dopadá tedy jako různé vlastně opatření negativní z té politické vůle. To určitě také sledujete v novinách. A teď jsme tedy zjišťovali i, jakým způsobem pomoct zase běloruským divadelníkům. Takže z toho jsme se připojili k nějakým jako širším dopisům a zjišťovali jsme konkrétní pomoc, na koho se obrátit. Takže to je za mě všechno. Ty důvody nebo ty cíle jsou jednak to síťování, informovanost, a zároveň prostě se domluvit na nějakých společných postojích, protože vždycky je důležité prostě mít skoordinovaný názor, který se prosazuje a také poučený. Takže to je naším cílem a určitě potom uslyšíte o těch jednotlivých našich členských organizacích, protože ty potom už se zabývají specifickými třeba problémy nebo věcmi, které je přímo pálí. Děkuju. Marta Smolíková, děkujeme.